Čabas děti, já jsem Panďák Pája a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na jednotlivá písmenka a na abecedu. Dneska budeme pokračovat v našem zábavném dobrodružství s abecedou. Společně se naučíme písmenka od T až po Z. Jdeme na to. Začneme písmenkem T. T jako traktor. Traktory pracují na farmách, orají pole a pomáhají farmářům. Viděli jste někdy traktor? T jako traktor. Řekněte to se mnou. T, traktor. A teď si představte, že řídíte velký traktor na poli. A teď máme písmenko U. U jako umyvadlo. Umyvadlo je místo, kde si myjeme ruce a čistíme zoubky. Kdo si dneska už čistil zoubky? U jako umyvadlo. Zkusme si to říct spolu. U, umyvadlo. A teď si představte, že si myjete ruce pod tekoucí vodou. A teď přichází písmenko V. V jako vlak. Vlaky jezdí po kolejích a můžeme s nimi jet na výlet. Kdo z vás už někdy jel vlakem? V jako vlak. Zkusme si to říct spolu. V, vlak. A teď si představte, jak jedete vlakem na výlet. Písmenko dvojité V je v naší abecedě trošku zvláštní, ale i tak důležité. Dvojité V jako Wi-Fi. Díky Wi-Fi se můžeme připojit na internet a dívat se třeba na videa se mnou Panďákem Pájou. Dvojité V jako Wi-Fi. Zkusme si to říct spolu. Dvojité V Wi-Fi. A teď si představte, že se připojujete na internet, abyste se podívali na další videa s Panďákem Pájou. Písmenko X je takové tajemné. X jako xylofon. Xylofon je hudební nástroj, na který se hraje paličkami. Máte rádi hudbu? X jako xylofon. Zkusme si to říct spolu. X, xylofon. A teď si představte, že hrajete na xylofon krásnou melodii. Teď máme písmenko Y. Y jako Yeti. Yeti je velké, smyšlené, chlupaté stvoření, které žije v zasněžených horách. Slyšeli jste někdy o Yeti? Y jako Yeti. Zkusme si to říct spolu. Y, Yeti. A teď si představte, že jste objevili Yetiho v zasněžených horách. A nakonec máme písmenko Z. Z jako zebra. Zebry mají krásné černobílé pruhy a žijí v Africe. Viděli jste někdy zebru v zoo? Z jako zebra. Zkusme si to říct spolu. Zebra. A teď si představte, jak běžíte s zebrou po africké savaně. Skvělá práce, děti! Dnes jsme se naučili písmenka od T až po Z. Doufám, že jste se bavili stejně jako já. A teď si nezapomeňte zpívat naši abecední písničku a brzy se uvidíme u dalšího videa. Čabas! T, U, V, dvojité V, zpívej s námi radostněj. Písmenka, ať tančí v hlavě, zpívej s námi, pojď na to hravě. T, U, V, dvojité V, abeceda je jen radost, neboj se, není to starost. Nauč se jí, budeš král, proč by se jí někdo bál? Od X, xylofon nám krásně hraje, Y, je ty se ve sněhu hrabe. Z, zebra černý pruhy má, abeceda je radost.